Ve filmu hrál Božka Vávru po smrti. Jsou neuvěřitelně laskaví a protože vědí, jak to je z té druhé strany, teda Honzík, že jo, jeden z Honzíků, ono to stačí, tak je to vlídný a Honza kameraman, Honza malíř je vlídný od přírody, takže se pracuje krásně. Tak připomíná nám to, nebo může nám to připomenout, že to oprátko máme všichni v zákrku pořád. A je to hezký. Jako z té oprátky je to pěkný. Člověk si pak asi váží každý vteřiny.